Tak dobrý, můžeme pokračovat dál. Jo, je mi jasné naprosto, proč mi ubyli odběraty, právě kvůli tomu, ale nemyslete si, mě to vykopávání šve stejně jako vás, fakt že jo. Ale nejten je prostě takový hrozný sympaťák, že to fakt jako nejde, to s ním netáhnout dál prostě, to je taky další věc, co je na tom skvělá, funguj, funguj, tlačítko. No ne, ne, my jsme to vytáhli jednou taky na poprví. Co, hej? Tak to jsem asi neměla říkat. Že, hej, ne, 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 jsem nebyla v checkpointu, jenom pár sekund, krucinál taky furt.